A já vám tímto moc krát poděkuju za pozornost. Jsem ráda, že jsme tady společně mohli strávit úterní podvečer. A pokud máte jakékoliv otázky, tak my se teď podíváme jak na ně, tak na to, když budete chtít vlastně položit ty otázky živě, tak se klidně můžete ozvat, přihlásit a já se budu snažit odpovědět. Tak já bych tady přečetla teda otázky ze Slido. První je konkrétní. Jak pracovat se stresem u dětí ve volnočasových aktivitách? Často se tam ventiluje únava, frustrace a stres ze školy. Mm-hmm. No, já bych řekla úplně stejně, jako jsem ukazovala teď. Jo? Zároveň, vy mi vlastně tady popisujete, že se tam ventiluje únava, stres ze školy a podobně, tak vlastně jakoby v tom popisu je, že už v tu chvíli se vlastně nejedná jako o prevenci. To znamená, že už jde o to, že ty děti přichází s nějakou zátěží a je potřeba s tím stresem pracovat přímo tam. To znamená, první věc, pokud vlastně mluvíme o prevenci, tak bych klidně doporučila všechno to, co jsme dělali, jenom si místo slova písemka dosaďte prostě začátek našeho setkání, konec našeho setkání. Pokud je to už teda intervence, to znamená, děti přichází s tím, že něco už se jakoby děje a oni s tím potřebují nějakým způsobem pracovat na místě, pak by úplně strašně moc z mého pohledu záleželo, co je to za aktivitu. Já si dokážu představit práci se stresem velmi jinak, když to bude kroužek rugby, když to bude scout a když to bude hra na housle. Jo? Bylo by pro mě v tu chvíli velmi podstatné vědět, jestli se to týká všech těch dětí nebo konkrétních dětí a jaké konkrétní způsoby těm konkrétním dětem pomohou. To znamená, kdybych já se měla rozhodovat, já jsem vedla různé kroužky, rugby jsem nevedla, ale vedla jsem nějaké jako oddíly a vedla jsem právě i nějaké hudební kroužky, takže tam můžu nějak jakoby nad tím uvažovat. Zajímaly by mě zvládací strategie těch dětí, které už teď mají, to znamená ta ruka pomoci, já bych vlastně potřebovala vědět, co těm dětem v tu chvíli pomáhá. A pak bych se zaměřovala na to, co můžu do svých aktivit, těch volnočasových, nějakým způsobem vlastně promítnout. Příklad, pokud se mi tam ukáže, že spoustě těm dětí pomáhá nějaký pohyb a já mám byť jenom malou možnost ten pohyb do toho nějak zařadit, tak bych do toho rozhodně šla. Další věc, pokud bych měla možnost, tak bych se podívala na těch pět oblastí, které jsem tam měla vypsané, to znamená základní potřeby a potom jakoby moje tělo, moje psychika, moje sociální stránka a moje spirituální stránka. A podívala bych se, jestli z každé té stránky, z každé té oblasti můžu do svého kroužku něco zakomponovat. Už jenom to, že se vlastně těch dětí na začátku zeptám, jestli si všechny došly na záchod a jestli všechny jsou napité a budu to hlídat, tak vlastně jim pomáhám kontrolovat svoje základní potřeby a tím vlastně nějakým způsobem jako pracovat se stresem. Ne úplně ve smyslu tom, že ty děti jako teď budou úplně šťastní a zítra budou s velkým klidem do školy, ale minimálně v té mojí volnočasové aktivitě tam můžu vlastně přitáhnout nějaké věci, které těm dětem můžou jako v nějaký malý míře pomoct. Tak. Pro mě ty otázky vždycky jsou takový, že já na ně chci hrozně dobře odpovědět a pak si jako nejsem jistá, jestli jsem dala odpověď, jestli je srozumitelná a použitelná. Takže pokud je tady někdo, kdo se cítí, že chce nějak přiznat, že to byla jeho otázka a chce se k tomu vyjádřit, jestli dostal odpověď, tak za to budu ráda, pokud ne, je to v pořádku, jenom nějak jsem vyčerpala, co mě napadlo na první dobrou a budem tím pádem pokračovat. Tak dobře, tak a ještě tu jednu otázku a ta zní, je rozdíl ve stresu při frontální výuce a při výuce v kruhu, akci nebo alternativních směrech, případně jaký? Vůbec netuším, nemám na to výzkumy. Jo, to je jako první věc, nevím, jak by to na ty děti působilo ve smyslu tom, že prostě neznám takhle z hlavy žádný výzkum, který by se k tomu věnoval, což neznamená, že neexistuje, jenom vlastně já vám můžu říct nějaký svůj názor, ale ten jaksi, jako nevím, jestli je vůbec relevantní. Moje zkušenost je taková, že
A teď opravdu zdůrazňuji, je to můj pocit. Můj pocit je ten, že ty děti, jakoby to, na co jsou zvyklí, to vlastně pak jako preferujou. To znamená, já když jsem přišla jako externí lektor do školy a děti byly 8 let zvyklé sedět v lavicích a já jsem jim najednou řekla, půjdeme si sednout do kruhu, tak ta reakce byla, panebože, úplně nejhorší věc na světě. Jsem měla pocit, že z celého programu je nejhorší to, že mají ty děti udělat kruh. A vlastně se v tom jakoby necítili komfortně, ale z mého pohledu spíš proto, že na to nebyli zvyklé. A tím pádem si myslím, že vlastně odpovídám na něco trošku jiného, spíš na to, na co jsme jakoby zvyklí, protože zvykneme si na spoustu věcí. A když si představím, že ty děti od začátku, od nějaké první třídy, případně jako předškolního věku, budou zvyklé na to, že se učí nějakým konkrétním způsobem, sedí v lavicích, sedí v kruhu, anebo jsou jinak úplně alternativně rozmístěné, tak si myslím, že jakoby změřit stres u těchto jednotlivých dětí by výzkumně určitě stálo za to, ale já si jako hodně netroufám na to odpovídat, jak by to bylo nebo nebylo. Já preferuju kruh, ale to je moje osobní deformace psychologická, protože my jsme furt seděli všude v kruhu a pro mě to je tím pádem nejmenší stres, rozhodně menší, než takhle přednášet frontálně. Já se tady tímto loučím a za sebe a moc děkuji za přínosný webinář.